dívám. Já jsem taková stručná, ale no, je to tak. Když jsem tady byla minule, tak jsem silou vůle a intuice na to přišla den předem. Tak jsem se tím zabývala, tak jsem se ho bála, až jsem si říkala, na to se mě bude ptát, a přesně na to se mě ptal. Tenkrát se mě ptal, jak jsem se jmenovala za Svobodná, jestli mluvím ukrajinsky. Přesně jsem to věděla. A dneska, tak nějak nevím, jestli se mě nebude ptát na... na konec světa. Já vždycky říkám, že když jdu vystupovat někam a ten stav trvá, proto to opakuju, tak si tak představuju, že takový mají lidi pocity třeba při bungee jumping. Tam já bych nikdy nešla, mě vůbec neláká, ale asi takový to očekávání před skokem a eventuální očekávání určitých radostných pocitů při letu. Tak takové asi. Tak dobře, vykašlete se na dietu a doběhněte si pro kotletu. Je to dobrý poselství.